to jitsu je opravdu fakt jako hardcore komunita, která když třeba přišel covid, tak nikoho to nezajímalo, lidi byli jenom takoví, že my jsme přežili všechny různé infekce kožní a ringworm za všecko, takže s tím ani neotravuj. Jo, ta komunita je specifická dost těmahle věcma, nebo takové to, že uslyšíš, že borci si urolujou prostě každý brko, vyhulí to předtím, než jdou trénovat. A jsou to profi sportovci, jsou to světoví sportovci, kteří mají výkon v tom svém oboru neskutečný. Takže taková akceptace něčeho, co je v jiných sportech a u jiných odvětvích považované za drogu. Pro většinou společnost marihuana je přijímána jako droga. A já přijdu a vidím tam ty největší fréry, kteří mají neskutečné kardio, kteří zápasí 3 hodiny a v kuse a dělají prostě věci, které já jsem viděl na vlastní oči, že si nedokážu ani představit, že já bych to se svým tělem dokázal udělat. A tito borci vyhulili brko před 20 minutama.